3 dny starý. Na ostravském hlavním nádraží napadli baníkovci výpravu polských fanoušků. Asi 50 mužů v kuklách napadlo ve čtvrtek 15 varšavských fotbalových fanoušků přímo ve vlaku. Poláci jeli na zápas do Vídně. Než dorazila policie, většina násilníků utekla. 2 policisté zadrželi. Mlátili pěstmi, kopali kanadami a byla to prostě brutalita. Pro mě to bylo něco tak nepředstavitelného, že tohleto se může odehrát v rychlíku z Varšavy do Vídně, že prostě to byla hrůza. I za rvačky a výtržnosti ve vlacích nebo u čerpacích stanic může soud od 1. října poslat fanouška do vězení. Navíc mu může až na 5 let zakázat vstup na stadiony. Na hřištích se rozmáhá, v hledištích agresivita, takže myslím si, že je to na místě. Tady je spousta lidí, kteří nechtějí chodit na fotbal s dětma, tak podobně třeba to zlepší, no, trošku. To, že jsme zpřísnili zákony, minimálně signál zákonodárce, že toto jednání považuje za špatné, společensky nebezpečné. Přísnější tresty vítají i fotbaloví funkcionáři, i když ani to podle nich zřejmě nenapravitelné násilníky neodradí. I dál proto budou bezpečnostní opatření zpřísňovat jednotlivé kluby. Za výtržnictví, vulgární nebo rasistické chování fanoušků totiž platí statisícové až milionové pokuty. Proto se připravuje i v projektu Stadiony 2010 i instalace centrálního kamerového systému, který by vlastně monitoroval dění ve všech sektorech stadionu. Nový trest pro ty, kdo se dopouštějí násilí opakovaně, je zákaz vstupu na všechny sportovní akce, tedy například i na hokej nebo další sporty. Na jak dlouho určí soud? Vrchní hranice stanovená není. Jana Čermáková, Česká televize.